Zásada se nachází na úpatí Jizerských hor, což je právě ideální místo právě pro tyhle si závody, že se nepohybujeme v samotných horách, ale již je tady vlastně vhodné podnebí pro dělání takovýchto závodů v zimních podmínkách. Sami vidíte, že zatímco ve městech není vůbec žádný sníh, tak tady máme pořád absolutně ideální podmínky. Takže závody v zásadě, sice po třetí ročník, ale vždycky to bylo bez sněhu. A musím říct, že to je úplně fajn, protože atmosféra a ty věci jsou dneska báječný. Je zvlněná, jede po loukách, které jsou příjemné pro tyhle ty závody. Podařilo se nám vlastně do tratě vložit i perfektní stoupání. Věřím, že dneska díky tomu, že jsme na trať navozili 17 kamionů sněhu, že se nám to podaří a že závody se uskuteční, podmínky jsou výborné, trati jsou najetý rolbou, je to opravdu parádní záležitost a myslím si, že si to tady v zásadě všichni moc užijeme. Zastav nám tady a zeptáme se na tvoje odsudky strachy. Jaká je trať? Hele, na ty podmínky úplně superová, ale potřeboval bych někoho s rušíkem do sprchy. Thank you.
V roce 2015 jsme měli kategorie rozdělené do dvou skupin, vlastně dva typy závodů, sprint a mid, kdy ve sprintu nám se účastnili kategorie C1, C2, to znamená sibirské husky a český horský psy a aljašský malamuti. Spolu s příchozími skýrinkářemi jeli trať dlouho 9 km. Pak jsme tady měli skýring dvojku, muže a ženy, ty jeli trať 15-kilometrovou a v závodu midu tam všichni jeli společně trať dlouho 30 km. S osmi psy jela Jana Henichová, Roman Zasadil a Zdeněk Pacelt. Pak tady byli pěti spřeží, se kterými je Jirka Sochor a z těch kratších spřežení v těch kratších disciplinách tu je český horský psy, Vanda Kouchová se čtyřmi a Jarda Svoboda se třemi. Jeli jsme letos dvě tratě, jedna byla 9 km dlouhá, druhá byla 30 km dlouhá. Celkem se nám účastnilo 18 smeček a spousty pořadatelů. Přišlo hodně moc diváků, což jsme za to velice rádi a věříme, že se to divákům líbilo. Vyšlo nám nádherný počasí, což ještě umocnilo tento zážitek a jsme rádi hlavně, že vyšel i sníh, který nám v dřívějších ročnících chyběl. Určitě bych rád diváky pozval na příští ročník, který už teď připravujeme, protože každý pořádný závody se musí připravit již rok dopředu. We'll be right back.